Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Pokud si prohlížím znázorněné příklady, tak vidím jednu věc. Stále připočítávám celé desítky. Jednu desítku, dvě desítky, čili 20, tři desítky 30. Podívejte se, počet desítek se mění, ale číslo na místě jednotek zůstává stejné. Takže 25 plus 10, čili tu desítku přičtu k desítkám. Rovná se 35. Poposkočili jsme o jednu desítku. Plus 20 plus 10, 35, plus dalších 10. 45. 45. Počet desítek šel k desítkám. 25 plus 30. 25, 35, 45, 55. Celé tři desítky jsme přičetli. 50 5 počet desítek šel k desítkám. Jednotky se nám nezměnily, protože na místě jednotek je tady nula. Rozumíme? Tak si to vyzkoušíme tady na té hře. Tak, jdeme počítat. 26 plus 20. Součet, čili výsledek sčítání. 46. Tak. 11 plus 40. Výsledek, součet 51. Tak, stížíme, cože se zde rovná 59. Tak, a hledám, hledám, a já to nevidím. A už to vidím. 29 plus 30. Ano, tady. Devítka, devítka zůstala stejná. Tak, jedeme dál. 33, to je hnedka pod tím. Tak, co si dáme? Příklady nebo výsledky? Dáme výsledek. 27, kde pak máme? Ano. 17 plus 10, jsem moc rychlý, tak já zpomalím. 42 plus 10 je příklad. 52, je to tak? Uh, už jsem se zalek. Výsledek 47. Tady nic. Jo, ono je to tady. Tak. 35. Je i hned vedle. A jak je to tady? Příklad, tady výsledek a tyto dvě kartičky. Tak, za jak dlouho? 52? Tak jo. Dobře, to jsme nebyli zase tak moc rychlí, vy budete rychlejší. Takhle, hlavně když pochopíte, jak se přičítají desítky číslům. To víte, tak se do toho pustte.